The municipality of Horní Suchá covers an area of approximately 10 km squared and has 4,500 inhabitants. So in terms of the Ostrava-Karviná agglomeration, it is a rather smaller municipality in the Karviná district. The given example shows how the municipality turned a former mine into a functioning industrial zone. Since 1913, the František coal mine existed in Horní Suchá, until it was closed in 1999. The municipality participates in the reuse of the area. Why the municipality decided to take this step explains the mayor engineer Jan Lipner, who was involved in the regeneration process from the very beginning. Když skončil důl František prakticky v naší obci, tak v obci, kde bylo 4,5 tisíce lidí, ukončilo pracovní činnost 3,5 tisíce lidí, takže to byla docela darda. Nezaměstnanost dosahovala až v nějakých historických číslech až 25%, takže se to stalo prioritou obce prakticky ze dne na den, protože důl František ukončil svou činnost opravdu zajímavě ze dne na den. The negotiations that took place with OKD, which was a mining company and owner of the mine, were not successful. In 2002, the entire split of plant Odra, of which the František mine was a part and owned by OKD, went back to the state's property, specifically to the property of the Diamo. Diamo, together with the municipality, started further steps to revitalization into an industrial zone. Podílel se, prakticky jsme, jak my, tak státní podnik, žili z toho fondu, který se vytvořil na revitalizaci vlastně Moravskoslezského kraje po ukončení hornické a důlní činnosti. Oni to převzali ve stádiu, kdy byly zasypány jámy, to znamená důlní díla, ke kterému se OKD hlásilo. Zbytek v roce 2002 předalo Diamo, které začalo bourat. Naštěstí my už jsme v té době byli celkem připraveni, bylo to docela riskantně, protože jsme do toho dali nemalé peníze. Byla provedena pasportizace budov na Františku, byly vytipovány, teď nevím, jestli 6, 7, 8 budov, které se daly použít i k jiným účelům. Ty jsme zachránili, zbytek Diamo zbouralo a my jsme současně prakticky začali stavět. Nemělo to moc logiky, například jsme nejdřív postavili průmyslovou halu, protože jsme chtěli dokázat investorům, zejména zahraničním, že lze na území vlastně zavřených dolů stavět. Oni měli obavy, protože slyšeli o nějakých jámových zátkách, nahodilých výstupech metanu, na důlních poklesech a tak dále a byli z toho trošku vyplašení. Nic z toho není pravda, protože jestli je někde území naprosto bezpečné proti poklesům, tak je to vlastně území dolu, protože je tam jámový ohradník, kde si samozřejmě šachta nepodoluje sama sebe, takže to území je stabilní. Proto jsme se teda pustili do výstavby haly, aby jsme to nějakým způsobem dokázali. Ovšem to bylo financováno z peněz, nebo spolufinancováno z peněz Evropské unie. Z jiných prostředků, z našich státních, se financovala infrastruktura a zpoždění tam byl rok, takže nejdřív byla hala a potom cesta k ní, což není moc logické, ale nějak jsme to přežili. The entire area of former mine became the property of the municipality in February 2005. A new hall was built in 2006 to 2007. It cost about 30 million Czech crowns, of which 20.6 million was provided from EU structural funds, operational program Industry and Trade, 6.8 million Czech crowns from the state budget and 12.6 million was provided by the municipality. Reconstruction of the administrative building for approximately 20 million Czech crowns was completed in 2007 with the support of the operational program Industry and Trade.
In 2008 to 2010, the infrastructure was being built at a cost of approximately 100 million Czech crowns. These funds were provided by the Ministry of Finance of the Czech Republic, based on a successful project proposal submitted to the Interdepartmental Commission for the Revitalization of the Moravian Silesian region. Other entities also supported and helped the municipality. Pomohlo nám docela výrazně Černivest a jeho regionální zástupci, kteří doporučovali prakticky zejména investora, ať moc neinvestoval, ale nájemce té naší haly. Ale musím říct, že v tomto regionu, který je vykreslován jako všechny pohornické v nějakých černých barvách, to s podnikáním není tak strašné a i když to teda nějakou dobu trvalo, tak poptávka po jak budovách, tak pozemcích docela byla. Currently, all plots are leased or sold. The zone is fully functional and it is still operated by the municipality. The municipality invests approximately 1.5 million Czech crowns per year in the operation of maintenance, public lighting and guard services and splits these costs between tenants and owners. This example shows that even a small municipality can operate an industrial zone. But what is very important about the regeneration process? It is necessary to focus on the goal, to be ready to look for new ways, transitions, and to expect mostly unpleasant surprises, and not to be frustrated that the process is slower than expected.